Počkej, jo, když pojedeš. Tak, můžem? Jo. A víš jak? Plyn, brzda. Vím. S plynem normálně si reaguj a to budeš vidět pak. Jo. Můžu, jo? Jo. Super, sjeď dolů. Jo. Hlavně na stupačky. Jo, no. Nohy na stupačky, to nevadí. A A to se jo. naučíš řídit. Musíš se naučit ovládat motorku. A jo. Tak pojď dolů, až ne. Dobrý. Dobrý. Ani tvoje motorka tak nezrůstala. Jo. Tak znova můžem? Znova.